Ahoj, toulavci. Jsem v jižních Čechách, konkrétně v Kardašově Řečici. V tomto kraji se potulují docela rád. Jsou tu mírné kopce, žádný strmý stoupání. Navíc počasí, i když se trošičku ochladilo, na dnešek možná i na zejtřek, má být jenom 25. Tak jsem vyrazil sem do jižních Čech. Momentálně jdu na náměstí, tam si nakoupím něco k jídlu, protože jsem nechtěl to tahat půl dne po autobusech a vlacích. No a odtud rovnou na Červený Hrádek. Moc toho nenatočím, protože na hodně míst už jsem byl a je to v některých mých předcházejících touláních, takže když se mi někde bude líbit, tak vám něco natočím. Chystám minimálně jedno přespání, možná dvě, uvidíme. Tak pojďte se mnou. Socha Boleslava Jablonského, tadejší básník, trošku dávno, 1813 až 1881. Hezký malý městečko. Začalo nám trochu pršet, tak se tady na chvíli usadím. Thank you.
Tak to bylo chci. Jsme v parku zámečku Červená Lhota. Jsem chodil strašně rád, protože ať se díváte, jak se díváte, žádný záhonky kromě okolí samotného záhonku v tomhletom parku nejsou, ale ty stromy, přestanu vám ukazovat mě a podíváme se na ty nádherné stromy. Dneska je pondělí, tak samozřejmě zámeček je zavřený. Opravuje se přístup po cesta po spojovacím mostě přes rybník. A samozřejmě je zavřeno úplně všechno. Občerstvení, hospody, závěrečný pohled na zámeček. Konečně jsem se dostal, jak bych to řekl, svačina, oběd, svačina, bude polévka, dvě vejce do ní, vařený, má oblíbená čínská polévka a k tomu bude od Libušky připravená obložená hustička. Už v cestovním plochém provedení a po obědě bude tvarohový šáteček, už je taky v cestovním úsporném plochém provedení. Vůbec to není špatný. Tyhle ostré polivky mám rád. Přišel na řadu cestovní šáteček. Přece nebylo moc stupňů. Bylo mezi 24 a 25. Lesem možná i míň. Ale protože celý den zataží, no, hodně vlhka ve vzduchu, tak bylo dusno. Teď je 21. Malinko začalo pofukovat a je příjemně. Ale moje koleno mi hlásí, že večer nebo v noci sprchne. Tak se necháme překvapit. Budu muset postavit přístřešek. Pokud ti dáváte kávičku, tak dobrou chuť. Slunce nám pomalu zapadá. Já mám udělaný plíšek. Plíšit se znamení bude zítra ráno za světla.
povedle se dokštoupala. Mám tady kozlíka desítku. Dobrý kovo. No, jsem zvědavý, jestli to bude vidět. IR filmování s takovou krásnou přídavnou lampou jsem ještě neskoušel. Tohle je takový první pokus a vypadá to, že to vyšlo. No, uvidíme. Dopijeme kozlíka. Uhlíky už taky došly. No. A půjdeme spát. Je tma. Zataženo, nejsou hvězdy. Ten zvědá, jestli mi tady přijde ten déšť. Je dusno 21 stupňů. Tak, dobré ráno, toulavci. Máme 6 hodin. Spím asi půl kilometru od drtičky kamene. Tam mě zbudilo. Já se spal dobře. V noci mě zbudil zvuk deště, padající kapky. Nadhera. Stejný zvuk mě zapětí. Uspal, podle mě pršelo asi hodinku, spíš pokapávalo, než pršelo. No a teď je tady nový den. Takže vítáme nový den. Zabalíme, dáme kávičku a půjdeme. Jedno zátěží s kávičkou. Zabaleno, jen trochu suchýho místa, po nás zůstalo moc hezký místo na spaní. Thank you.
tady v těch místech má být pomníček člověka, který byl zastřelen schovávajícím se Němcem v těchto lesích, a to 15.5.1945. Ale pomníček nemohu najít. Stojím na místě a GPSka si dělá, co chce. Někde zde má být ten pomníček. Bohužel jsem ho nenašel. Mrzí mě to, ale nenašel. Pomníček jsem nenašel, i když to není žádnej malej. No, GPSka si se mnou pohrála. Malá vsuvka k partizánům. Tady bylo docela zajímavé partizánské hnutí na konci války v 45. roce. Nechám vám dole odkaz na internetovou stránku, kde je to poměrně jednoduše, krátce popsáno. Tady se s vámi rozloučím, protože za chvíli jsem urostl. Tam už se mnou minimálně dvakrát, ale myslím si, že víckrát byli. Je to autobusem 2 hodinky do Prahy a pak dalším autobusem domů. Tak se zatím jíte. Doufám, že to volání se mnou se vám líbilo. Já si jdu najít bágl, protože jsem ho tady v těch křovinách a mokřinách nechtěl nosit na sobě. No a vyrazím dál. Vám přeju, aby vás to sluníčko tolik neničil jako mě, a mějte se příště. Tak ahoj.